Jak předělej ten Durant Shield vlastně, že? No. Dává to 30 HP, pěkně dává ti to regeneraci takovou jak předtím. Už to bude, že? Je to morf, no to. Make no mistakes. My destination is clear. Takže je jungler Evelyn na takovýmka? Nie, máš jungler. To ale je jungler Evelyn. Stay alert. To je ona. Začíná si na bučku. Oni mají ona. Evelynu. Začínají na bučku. Bučku? Tak za chvíli pojďme na bot. To nemá mojeho karena. Pojďme říct. Jak dlouho mu to trvá? Ale je vůbec. Jo. To je vůbec ten garen. Nevím. Ale pro mě. Já, fakt to. Mělo být to dobré. To je poslední dvě hry, to je... Měl byl Malphite, který to vůbec neuměl. To se zabít úplně easy a teď... No a fuck hráče. Bestí. A už to je. A je. Já jsem ho chtěl trošku ještě ignitovat, ale... A čo? Vím, že to nebude potřeba. Asi na ně přijde Evelyn, tak jsem asi dead. Už nemám hápka. Nemáš hápka, že máš skoro půl. No a už jo, ale předtím se neměl. Ježišmarja, proč to je dobré, to víš? Grinch. Noxus will rise. An ally has been slain. With overwhelming force. My destination is clear. Maybe not.
který udělám tak tohle. A už to mám Evelyn, já si to myslel. Evelyn je tady. Dobré. Dobré vidět. I have my orders. Takže I do not tolerate cowardice. Ten karet, karetu vidíte, to je hrozný. No, velmi malou šanci proti Dariusovi. Ultimátku. They will regret opposing me. Oh shit. Oh shit. Strength above all. Velmi šla dolů, ne? Asi ano. Velen, máte prvé čtyřku nebo pětku? Evelyn? Jo. Dal jsem si první kill, jako support. Kde jsem měl pike. No, nejde do toho běhnout. Tady makantu je momentálně mou. Bojím té Evelyn, že není přijde ten. Never retreat. No. Já že jsi prvýkrát umrel. Ne, už po třetí. Já vidím. Ne, tak jako, po první jsem umřel, protože na mě naběhla Evelyn. Po druhý jsem umřel, když mě ona ultla. No. A po třetí jsem umřel teďko. Pohodě. To už to dělá tak, že tam přeběhnu úplně mě, aby jsem měl půlku HP a pak mě tam jenom hantí. Tam věří, tak to vyklidím. Ideální, ale. Chodce Maška, ty blbaně. Evelyn nemůže přijít, to vyklidíme a můžeme jít zpátky. Ten Garen má 17 10. Jo, 20. Já mám 70. Je ok. Jo, ona si dala ultimátku. Ne tak kope. Stay alert. Pěšel na to lusku. Dám on. Vole, kam běží ten Mikka? Make no mistakes. A little bit of heather before the hell. Spree. I have my orders.
Hodím damage. Noxus will rise. Tam ti pomoct to Luxkou. Čo? Mohl by se k ní přechvíněna. Vidím. Doufám, že ještě má Marku. Nemám. Tak počkej, hlavně neumru. No, například tak se. Neumři, aby ti mě lutla. On to těžce tiltuje už, jinak už je proti mě to lžit. Už je back. Takže ji už nezabijem. No dobře bych to... Kasa flešlo. Obávaný Garen. Který mě jeden kill. Ne, padni. To je to. Magic damage. Co vám ty vole notebook, to bych koupil rovnou. Ježiš, co na to? Jo. Mám to ještě 10 goldů. Au, přesně. Fuck, oh fuck. I have my orders. Nechoď ku mne, ty... Tam ty svině. Pojď sem. Ty nezdrhneš ho. Neskouši. No já nechci cítit, Ne. Jsi se ani jenom nekoupil kontrolovat, to vám nevadí. Ale za to můžeš tiež získat, ne? Dnesko. Tak kvůli tomu většinou hier nemá mesko. Nemá výhled na mesko. A jo, to je spolu. Potřebuji. Já to zapomínám vždycky. They will regret opposing me. Your turn is in the game. The things I'm gonna do to you. Myslíš? Ještě zapnul ti matku? Teraz ti můžu jít pomoct tím. Stay alert. Jde na ničem tu teoretu, ale pryč. Jdem koupit byt. A jdem ti pomoct, hej. Kolko dostane goldů za ňu? 800. To se mi hodí. Tak jo teda dám. How about a kiss? Co to není? Umbre. Manu. Oni že umbre. Co jsem debil? To není nešel. Mám asi postrával to jedno. Ty vás tady chci pro taky do prdela. To ještě otočí. A to je v pohodě, to se ještě. Tak jo, ty jsi mám koupit, když myšlím. Co hráš? Víš asi Magic, co? Magic Rotic tam. Hej. Kvůli Luxke. Noxus will rise.
Sorry. To mrtvý. Dostal je čtvrt... Nie, ani čtvrť HP. Je to, mě poslal. Je ten ten bar. To máš greedy, proběž prostě. A co už? Hej, no, už máš za ňu dostat. Poď se jen a nestrhnu. Dobrý, ne, já si jsem dal. Ne, já jsem kus. Tak už jsi má nic nehod. Jsi smáš už špatné tlačítko. No konečně. Ne, Evelinku, ne. Ty jsi zabila. A ty bys si zabil tu lidsku, keby věsta ji uhnout. Vej, musí se mi podařit ji uhnout. Jsem ji uhýbal na začátek. Ta lůzka fakt žije, ještě nezemřela. Hej, přežilo jen o chlup. Přežilo jenom o chlup. To je zdal do špatného bodu, ale to je jedno. Pohodě prostě. Kdyby mám ultimátku, už je mrtvá. Nemáš jo? 10 sekund. To bude? Akurát tak dobré. Je kurva! To je permanentní skok. Já jsem nemusel tak hloupě ultit, ale... No, tak si dáš prdel. Zase netrefila, kurva, pomoc. Pani, ty mě zabijem. Už jsem mě dali. Už je mi štátka. Zem to mrel jen tak? Jo. Ne, 20 sekund mě uzla jednou, to zabijel jsem věž a ona mě uzla po druhý, přímo před Mikou jsem umřel. Tady je Evelyn. Evelyn nikdy tady. Mal bych si zabit. Jo mě. To je len skoro, tady. Takže to je ten problém, že ona bude mu tu všechny ubíjet. Jdem do něj. Potem... Kami! Stay alert. Tam by som tam nešiel bez tebou. Mám 5 sekúnd do úsenia. Na koho mám skočiť? Na Luxku. Počujem ti silne. Ty mi nechtelo podkonc mezi mne. Jej, tam mi veľa damage. Veľmi veľa damage. Toho na to jenom ultíš, to je ten problém, ty vole, nevěříš. Já tam nejdu, tam bych rád chcípla. No. Tam umře začal každý. Na životu to trápá. To je infernál. Mal by si sem zabit Lux. Za mnou. Ne, ty radši nič vieš. Co to zabil Luxku? Tady je Luxka. A do prdele. To viem, že je to Luxka. A nemám manu. No práve.
Ale oni tady budou další tři, tak se mi nestává. Pojďme na bot. Na boty zabiť. No na mě to asi. Hej. Jeden. No. To tak minu. Jo? Pojď tam kde to ta jedna portla? Skoro. Jedna ta portla, no. Já nechtěl přitáhnout, jo. Jdu ti tam. Dva, ty. Garen flashnul. Tak se mu zdalo, že ho dáš. Nekoukám na mapu. Přiznávám, je to moje chyba, nekoukal jsem se na mapu. Jej, ta ulta, šerstva. Není. Jak jdou všetci za mnou. Ten Garen. Vole, já ho nevidím. Kapitán je to Garena. Dělá to. Já se snažila, no. Někde tam byla Evelyn. Teď byl přímo vedle vás, tam byl sám. Tak on na mě nahrál. Já mohli z gangbangovat. No. Tak to hořím. Darius, potřebujeme nějaký pomoc. Tak ho nepůjdu. Tady půjde. Ta pučovina má. Ta utila. Ona to určitě dotuje, tak se vyskytá. Oni vás zabili všechny? Příliš bylo ten hrát. Vždyť vás na mě, co? Oh, hej, už jdu. Já na to vezmu se dobrý. Ty si jistý, že to stíháš? Kdyby si se teleportuješ? Na vežu? Apo. Já si koupím Triforce. Trinity Force? Co? Trinity Force? Trinity Force? Mika máš zase najviace milionů. Ale halo? Jakože halo? Co tohle? Jakože halo je na seberu? Instapy. Jakože halo, já nemohla vůbec nic dělat. Já jsem mačkala svoji ulti do ani. Jdeme to pushovat asi čo? No, a jedna dvě. Unuska. Tak ty teraz budeš defla. Dobrá. Kaj, už jdu po mně. Garen jde po mně. A nejdou. Já si musím přesunout do pokoje. Už tam nejdou. Nížo. Už jde nějaká, ale vyvím to. Ale by netrapá. Já no. Na gore nejde, mrtvý. Your team has destroyed an inhibitor. Oni tady všichni byli. User in your channel timed out. Asi jsem mrtvý. Jsem
není support, když jde klíč. Prdě, že jsem si, že jsi mi zastřílel. Ruska má 15 jednaký mnou. Pak když se včas stalo. User entered your channel. Tak, les taky, pokrý. Option 4. Oni budou mít inferno, ale dalšího. On to furt píše attention, to je jak... Kupně rekonektně nekyci. Jo. Ale. Charge! Stay resolute! Vyhojevné. Dalším. Ty vole, ty vole, kde jste všetci? Jste mrtvý? A to je prekune. Nebo zkušel. Jsi toho Garena AD, jo? No. Říká, to bude trackový, to je. Ale tak už je třeba bot, ne? To jsem na sekund. Asi tam přijde do chvíli jeho jen hodem. Nebo už ta ještě nechá se středit tím lasrem. Ty vole, co to bylo? Piči, ty vole, já mám hodně díla. Jej, stefuj to. Zda? Já bych to lice rád. Já jsem to držel do miniona, to si dáš přinat. Do miniona, čo do miniona? Já jsem držel kvěčko, dám to a tak do miniona. Nedám to. To nestalo. Dobre, ja už nejdem, mi skoro stalo.